Dobrý den, moje jméno je Petr Vozdecký a mým úkolem bylo vyplnit tady tento den, kdy jsme neměli co rozumného ukázat, něčím čímkoliv. A volba padla na 3D mapping. Dělám si srandu, já jsem o to bojoval velmi dlouho, abych se do toho přednáškového bloku dostal. 3D mapping je něco, co já nelektoruji, ale propaguji, tak prosím vás, vnímejte to tak, že nejsem lektor, takže pokud udělám někdy nějakou chybu, tak jsem se z toho teď právě vylhal, jsem pouze propagátor, nebo pokud se budu někde trochu mýlit a budu velmi rád diskutovat, protože součástí té propagace je právě diskutování a šíření té osvěty, toho tématu. Tady jsem si dovolil vytvořit opravdu on velmi na punk Wordu, tady nějakou seznam toho, co bych vám chtěl říct. Co je to 3D, co je to vlastně 3D v mapách? Chtěl jsem vám ukázat něco, jak se 3D umí v podstatě renderovat, jak se umí vizualizovat, jakým způsobem ho můžeme vizualizovat. Tam takovou ochutnávku, něco malinko vidíte. A jakým způsobem tagujeme, jak vlastně jak vytváříme to 3Dčko. Jsou nějaké jako tagy, že jo? Na Wikipedii máme něco popsáno. A pro někoho, kdo si bude chtít úplně nejzákladnější věci vyzkoušet, tak může ještě dneska, tak ty nejzákladnější vlastnosti 3D mapování, si řekneme, že jak postupovat. Nějaké informace pro začátečníky, že jim stačí znát jeden jediný tag v podstatě, a aby mohli už říkat, hele, já jsem 3D maper. A pak si můžeme ukazovat něco pro pokročilé, protože součástí příprav na tady ten dnešní den bylo právě 3D mapování, což je něco, co pro vás, jestli se budete účastnit nějaké hry doprovodné, která tady je, tak se tam s tím setkáte, z výsledky té práce. A já vám tady něco malinko z toho možná ukážu, čímž vám nenapovím nebo nevytvořím nějakou velkou nápovědu. Tak, to nejhodnotnější jste právě slyšeli. A teď já zkusím, omlouvám se, že u toho budu možná částečně sedět a já budu zkusím kopírovat teda ten půdorys toho povídání. Co je to 3D v mapách? Tak 2D v mapách si vysvětlovat nemusíme, ale 3, tak teď si musím najít správný okno, který jsem si proto vytvořil. A jsem zvědavý, teď to bude muset všechno ponačítat znovu, prohlížeč, nevím proč. Tak 3D v mapách. Tady zrovna jsem zvolil ten nejzajímavější renderer, který dokonce v tom svém 3D vnímá i data o výškopise. Tak tohle je taková jako velmi namlsaná ukázka toho, jak 2D mapu lze nejjednodušším možným způsobem promítnout do 3D pomocí možná něčeho, co bychom mohli nazvat, určitě to znáte, 2,5D. Co je 2,5D data? Je to nějaká informace o nějakém půdorysu a o nějaké výšce. Nemůžeme hovořit o nějakém tvaru nebo o něčem podobným. A tohle to je 8 Brno. Tady je nějaký Spielberg tady tímto směrem. A všechno jsou to nějaké kostečky, které vlastně skutečně vznikly informací v mapě, že tam je nějaký tvar, nějaký půdorys a je tam nějaká výška. Nejsou tam prakticky žádné další informace, žádné barvy tam nejsou, žádné střechy, nic. A najednou pojďte, jak to roste, roste, roste. Tohle je to nejkrásnější zobrazení, které se dá mimochodem získat pomocí engineu firmy, která se jmenuje F4Map a vyvíjí engine pro nějaké herní platformy. A ty své data testuje právě tím způsobem, že renderuje i OSM. A upřímně řečeno, tady tuhle tu verzi s tím ještě promítnutím tvaru terénu, málo kdo zná, já mám takové podezření, že oni dělají AB testing a nenabízí to úplně každému. Mně se to podařilo načíst jenom párkrát, tady tuhletu verzi, s tím opravdu velmi, velmi 3D prostorem, s tím výškopisem. Ale vypadá to hezky, že jo? Najednou z té placaté mapy máte nějaký pojem o tom, co, jak to možná vypadá, jsou to ty budovy vysoký, nízký. Čili to je prvotní informace o tom, co to vlastně může být 3D mapping, kam to může směřovat. Ale ono to může směřovat daleko, daleko, daleko dál. Ještě vám ukážu, jak taková podobná věc, nebo ta stejná věc na jiném místě, může vypadat na jiném rendereru. Ale v skutku se omlouvám, že to trošičku díl trvá. Renderer
Vy asi znáte pojem renderer, to je nějaký systém, který z OSM dat nebo z nějakých mapových dat vytvoří něco, nějakou kresbu. Jo, může ji vyrenderovat bohatou, chudou, se zaměřením na silnice, na výškopis, na vodu a podobně. 3D renderer je vlastně de facto to stejný, je to trošičku složitější systém, protože už to nevyrenderuje do nějakého PNGčka, který si můžete jako prohlídnout úplně v kdečem. Už je to něco, co pracuje trochu živě. Jo? Já jsem vám to neukázal na tom předchozím tabu, ale najednou opravdu ten renderer vám nabízí tu možnost si něco přidálit, jo, oddálit, přiblížit a podobně. Tady už vidíte dokonce nějaké barvičky, vysvětlím. Já vám to stejný ukážu na tom předchozím panelu a ten je teda obrovsky nacucaný datama, tak vám to za chvilku nabídnu možná v nějakým jiným míň na data bohatým nacucnutí. Vidíte tam i takovou hezkou věc, jako je tam jeřáb, k tomu se ještě dostanu, jak se tam dostane jeřáb. Ale chci vám říct, že toto je renderer eFormap, který si určitě oblíbíte, pokud to budete chtít vyzkoušet, a tohle je trochu jiný renderer. Už od pohledu vidíte, že vypadá trochu jinak. Možná by se dalo říct, že je chudší, ale tenhle ten netvoří žádná bohatá firma, tvoří ho mapper, který jsme měli jako čestného hosta před dvěma, třemi lety v Brně na prvním SOTMu. Jméno mě vypadlo, ale si možná vzpomeneš, Tome, ale je to chlapec z Německa, z Berlína, který je velkým propagátorem, ale i autorem tohohle toho engineu OSM Buildings.org, webovka. A na těch dvou, já budu vám ukazovat nějaké ukázky z toho eFormap a z tohoto, ale na to vám ukážu, že skutečně pojem nebo způsob, jak přistupuje ten autor toho renderu k těm datům, může být různý, protože, jak to víte, ty tagy sice něco říkají, nějaký dojem, něco chcete zachytit, ale jakým způsobem to někdo interpretuje, to je, může být zcela různé. No a abych se v tom nestratil, tak se sám musím podívat na tom, co jsem vám slíbil. Takže jsem vám ukázal i nějakou ukázku v 3D rendereru. Ještě vás trochu namlsám, jak třeba může vypadat zpracované ne Brno, ale nějaké místo, které je už o něco lépe zpracováno. Akorát mě možná bude pár okamžiků trvat, než tu správnou mapu tady naklikám. A velmi se omlouvám, že mi ten můj stroj tady stávkuje. Potom vám dám odkaz, nebo vám, když budete trošičku googlit, tak zjistíte, že na Wikipedii jsou k tomu, už to tady vidíme, stránky, které se věnují této problematice a nabízí odkazy na nějaká hezky, dobře, bohatě zmapovaná místa. No a co může dobře vypadat v 3D mapě? Jo? Tak nějaký Manhattan nebo něco podobného, tohle je tuším Chicago. A už jenom to, že vytváříte výškopis k těm půdorysům, najednou začne něco hezkého kreslit. A my si můžete dovolit, což je potom ta zajímavější část toho 3D mapování, těm jednotlivým budovám řadit daleko víc informací o jejich tvaru. Vidíte najednou, že už to není v obyčejný jenom jako půdorys a výška, o jejich barvě. A třeba i o materiálu, protože se pak může ta budova nějak chovat, nějak odlesky mít a podobně. Tenhle ten renderer je teda ještě tak vyčuraný, že respektuje aktuální, tam dokonce lidi lodičky, jo, vidíte, protože tam je v mapě namalovaný, že tam je nějaká lodní trasa. Tak tenhle ten renderer ještě respektuje nějaký skutečný světelný podmínky, který já mu teď můžu vnutit, že budou jiný, nebo že tam bude pršet v tom, že tam bude padat sníh. A oni potom ty domečky vrhají i stíny, které odpovídají té denní době, či tomu slunci, který z nějakého úhlu přichází. Všimněte se, že renderer vám může vyrenderovat jenom to, co o čem ví, že to má nějakou výšku, nebo něco, co typicky má nějakou výšku. Silnice žádnou výšku nemá. Jo, sorry. Budova je typický element, který výšku má. Pro zjednodušení si můžeme říct, že výšku nebo nějaký tvar rozumně můžete dát jenom něčemu, co má tak building.
Ale není to jediná věc, která se dá renderovat. Typicky se dají renderovat nějaké porosty, stromy, ale to už jsou potom elementy, to si ukážeme, že skutečně můžou být taky v mapě. A když je renderer takový vtipálek, tak vám ukáže nějaké lodičky, ale další vtipky vám ještě ukážu. Že se dá vymodelovat spousta věcí, si ukážeme za chvilku a ukážu vám to tady na nějakém příkladu, ale nedá se vymodelovat úplně všechno. Dá se třeba vymodelovat budova, která má složitější tvar střechy, už to tady možná uvidíte vlevo. To stínování nám, ježiš, to je divočina. To stínování nám ukazuje, že ten tvar té střechy je prostě nějaký. Už tam dokonce i vidíte ty další elementy, loď tam nabourala někde. Ale vidíte tady ten tvar té střechy, který ten autor se prostě si dal tu práci a pokusil se vyjádřit, jak ta budova asi přibližně vypadá. A tady to, co vidíte, tady ten obrovský náhrobek, jo, tak asi 30 metrů vysoký není náhrobek, tady se autor snažil stvárnit, že tam je ruský kolo. Jenomže kulatý tvar někde ve vzduchu se mu stvárnit nepodařilo, tak to obešel trošičku tak, že tam udělal budovu, která má kulatou mu zakulacenou střechu. Upřímně řečeno, někdy, nebo v momentě, kdy podlehnete kouzlu 3D mapování, tak začnete podlehat něčemu, co se zakazuje, a to je mapování pro renderer. Nicméně napříč veškerým mapováním platí, že vytváříte pouze jakýsi zjednodušený předobraz té skutečnosti. Takže když vytváříte 2D mapu, tak nejdete do neuvěřitelných podrobností, protože to je úplně zbytečné, tak něco zjednodušujete, tvar cesty, zatáčku cesty. A tady při popisu tvaru těch budov samozřejmě je nesmyslí do neuvěřitelných podrobností, takže se věci zjednodušují. Já jsem si tohleto schválně vybral jako ukázku už jako trochu zoufalý situace, jak zmapovat ruský kolo, a tak to nějakým způsobem naznačil ten autor. Nicméně já teď skočím do našich lhů a hájů. Podívám se, co jsem vám všechno nasliboval. A řeknu vám, že na Wikipedii je problematika 3D mapování relativně solidně popsaná. A pokusím se ji snad i najít, jen to nemám všechno ponačítané ty taby. Spousta stránek je popřekládaná do češtiny a pokud budete chtít někde začít, tak si najdete na Wikipedii stránku jednoduché 3D budovy. Začnete u 3D budov a když budete chtít začít pořádně 3D mapovat, když se budete chtít dostat do situace, že budete chtít popsat, že budova má nejenom nějakou výšku, ale i má nějakou střechu, ta střecha má nějaký tvar, ale ta budova může mít barvu a střecha může mít barvu. A je to krok číslo 2 v tom 3D mapování. Krok číslo 1 je ten, že když objevíte někde nějakou budovu, která nemá vůbec zadanou informaci o výšce, tak jí zadáte tak, který se jmenuje Building Levels. Tady je někde vidět informace. Je to implicitní informace o počtu podlaží ve střechy. A když si vezmete třeba vaši vesnici nebo vaše sídliště, dáte si tu práci a ke každé budově, která na tom sídlišti je, dáte informaci o building levels, kolik to má asi pater, tak ona, ten renderer, si implicitně řekne, kolik má asi tak patro vejšku a udělá jenom ty domečky v těch výškách. A v tu chvilku už potom to sídliště může vypadat hezky. Já bydlím tady v Brně v Kohutovicích, takže já si tam zkouším různé kravinky dělat. Toto už je pokročilejší, tady ty domečky, k tomu vám pak něco, když tak řeknu. Ale v momentě, kdy se pokusím tady odzoomovat, v momentě, kdy těm domečkům dáváte skutečně, kromě toho přesného tvaru, tak jim trpělivě zadáváte nějakou výšku, tak oni opravdu, tady nákupní středisko, má levels 2, školka 2, ty paneláky 8, tak to najednou začíná vypadat. Ale začíná to vypadat velmi dobře. To je krok číslo 1. Stačí jeden jediný tak, building levels. V momentě, kdy chcete udělat ten druhý krok, tak už potřebujete znát víc
těch tagů a můžete té budově potom zadat opravdu fyzickou výšku, ale pozor, pokud přitom zadáte budově i nějakou informaci o střeše, prosím, není mým úkolem vám to tady úplně všechno ukázat, ale velmi rád vám to v nějaké další diskuzi objasním, tak výška střechy se potom odečítá od výšky budovy. A já vám naznačuju, že to začíná být potom strašně zajímavý objevovat kouzla mapování se střechou a s barvou střechy. A když potom dostanete jako já úkol, hele, zmapuj ve 3D tadyhle areál VUT, tady, kde se teď nacházíme, tak vám zkusím najít tak, ve kterým se ta věc nachází. Bohužel v živých datech musím říct, že F4Map má takový problém, že když si teď načtete v živých datech tenhle ten areál, tak vypadá pouze takhle divně. Sice už má nějaký budovy, pro vaši informaci, my sedíme někde v této budově. Tady, cože? Jinde? Tady? Je to tak? Tak dobře, dobře, dobře. A tvarově ten areál odpovídá, ale ten engine F4Map má problémy, že čas od času vám nabídne nějakou hodně starou verzi, nepropracovanou, ale já mám pro vás schovaný screeny, jakým způsobem ta budova může vypadat a dokonce, když jsem se připojil vzdáleně k sobě domů, tak tam mám ještě živě ty obrázky nachystaný a ukážu vám, jak můžete, čeho můžete dosáhnout, jak dostatečně věrného způsobu zpracování můžete dosáhnout v momentě, kdy se... A tam mi asi doma někdo sedí a pouští si tam hudbu. Tak a jak věrného zpracování můžete dosáhnout v momentě, kdy si řeknete, že chcete zmapovat nějaký fit tady místní. Tak. Najednou vidíte nějaký domečky se střechama, který už jako možná nějak vypadají a objekt, ve kterém my sedíme, je tady tenhle ten a dokonce místnost, ve které sedíme, je tahleta. A mluvám se za neostrost toho obrazu, je to tady tím, že jdu po vzdálený plošek k sobě domů, ale najednou vidíte, že já jsem tu budovu dokázal donutit, aby se renderovala jako daleko složitější nějaký tvar, a včetně i takových feature, jako je tady nějaký skleněný průhled, světlík. Jo? I včetně toho, že ta střecha má nějaký tvar, tenhle ten je skloněný. Ale podívejte, jakým způsobem se můžete dostat i do situace, jak stvárnit tvary, různé tvary střech a různé propojení a různé barvy střech u různých objektů. A když už jsem byl v tom a fakt mě to nedalo, tak jsem se pustil do mapování tohoto kostela. A když si možná se ještě podíváme, jak vypadal ten kostel ještě před mapováním, předtím než jsem začal, to byl ten screen, jak jsem vám ukázal, že to vypadá hrozně, to je přesně ono, tak on měl jenom půdorys z katastru a protože měl napsáno building church, tuším, tak ten render řekl, jo, to bude vysoký. Tak mu dal tady tuhle tu divnou, tady tenhle ten implicitně divný tvar. Jo. A já jsem si tam už potom k tomu, zase to hledám někde jinde, já jsem si tam potom k němu už dal tu práci, že jsem ho rozkrájel na takový jako subbudovy a tím se dostáváme k pointě toho, co jsem vám chtěl prezentovat. A tím jsem začal dávat různé vlastnosti. Různou výšku, různou jakoby sklon střechy a různou barvu. Ta zelená, to jste asi poznali, že to je měď s patinou, dokonce i nějakou takhle šipečku. A dovolil jsem si i takovou nějakou věc, že tady vpředu jsou nějaký sloupy, něco, co tady je vpředu. K tomu, k té budově jsou přilepený další jiné budovy, které mají svoji vlastní střechu a tedy. A najednou ta mapa začíná vypadat velmi, velmi realisticky i pro jakékoliv 3D stvárnění, 3D vizualizaci, se kterou se setkáte, pokud půjdete na si zahrát naši doprovodnou OSM hru. A říká Tomáš, že mu nejdou hodinky, nebo jo, nebo že mě jdou blbě hodinky, takže poslední minuta.
A já vám zkusím teda v tom případě ukázat nějaký jenom screeny toho, jakým způsobem takhle to vypadalo ten fit na začátku toho mýho mapování a z různých stran, to je ten kostel. A v momentě začali jsme tomu přidávat nějakou věžička, nějaký tvary, nějaký barvy, z jiné strany to vidíme. Pak jsme začali ty budovy, které jsem ukazoval před chvilkou, začali jsme dělat něco s tím kostelem, tady ještě nemá věžičku, nemá tam tu patinu, jo, kostel z druhé strany. A ještě tady vám můžu ukázat, vidíte nějaký stromy, tak ten renderer, pokud máme zmapovaný stromy, tak je vykresluje jako special objekty, dokonce různých výšek, pokud je zadáme, pokud explicitně zadáme, jestli ten strom je listnatý nebo jehličnatý, nebo dokonce nějaký exotický, tak ho taky umí vykreslit umí s ním pracovat. No a takhle to potom už vypadalo úplně ve finále, jak to vypadá dneska na tom objektu. A úplně na konci máme pro vás ještě informaci o tom, jak on pracuje s objektama typu strom a podobně, že už si je vybere jako z nějaký svý vlastní databáze. Tak tady je objekt, ta socha, to je objekt, nějaká skulptura nebo něco podobného, nějaké umělecké dílo, tak ho tam takhle jako vyflákne. A protože autoři jsou vtipálci, tak když se blížil Halloween, tak ze všech těch soch na celém světě udělali tohle. Leželo to tam asi týden, možná tam leží do dneška. No a úplně posledních půl minuty, ani ne, vám ukážu tu aplikaci něčeho, co jsme tady použili pro tu OSM hru. Je to vlastně taková jako virtuální procházka tím prostředím. Je to v podstatě jakoby plovoucí kamera a najednou se podíváte, vidíte skutečně, že ty objekty jsou to nějaký průchody, jsou to nějaký prostory, které jsou dobře vystínované, tak vidíte, jak skutečně vypadají a můžete vyjádřit opravdu velmi hezky to, co chcete ve 3D prostředí. Tak to je všechno. Já vidím, že tady narváno, ale to je ty přednášce, co už měla dávno začít. Tak vám děkuju a budu velmi rád, pokud se budete chtít na něco zeptat třeba bleskem teď nebo potom. Budu rád popularizovat 3Dčko, když si vyzkoušíte jakkoliv zmapovat vaše okolí, už jenom tím, že zadáte building levels, tak tomu moc pomůžete. A když se budete chtít cokoliv dál naučit, budu velmi rád, když budu moci svoje zkušenosti vám předat. A když najdu nějakého spojence, který bude dále popularizovat, tak budeme za chvilku všichni ve 3D. Tak. A nikdo se nic zeptat nechce, což je známka toho, že všichni už všechno vědí. Ještě jednou? Jak se dělají opravdový objekty? To je hodně jednoduchá otázka a hodně složitá odpověď. Opravdové objekty v rámci 3D mapování můžeš udělat tak, že si vymyslíš nekonečné množství svých tagů, které to dokáží popsat a pak napíšeš plugin, který je dokáže zobrazit, ale pokud tento čas nemáš, tak musíš vyjít z toho, co umí ty pluginy zobrazit. Vypadá toho, že toho je málo, nějaká střecha, nějaká barva, ale když to začneš krájet na menší a menší objekty, tak dokážeš být velmi přesvědčivý. A když si potom prohlídnete nějaké ukázky toho F4Map, tak oni tam skutečně velmi realistické objekty mají, ale ty už vytváří vlastní cestou. Ale když si potom prohlídnete třeba, jak si někdo dal práci s Notre Dame katedrálou, teda oni ji pak museli přemapovat před půl rokem. Skutečně tam najdete tu původní věž, ale už tam má napsaný damage, nebo nějak prostě jako, že je zbořená, včetně data, kdy se to stalo, tak je rozkrájena na obrovské množství malých částeček a vymodelovaná do těch výšek. Ještě nějaká otázka? Nikdo si nedovolí protestovat. Já vám děkuju. A ještě rychle, na hlas. Vlastně, když jste říkal, že jednu budovu rozkrájíte, zde nám menší budovy. Jednu budovu rozkrájím. Zaštítím jednou budovou. Výborně. Výborný dotaz. To je opravdu
přesně v okamžiku, kdy udělá ten mapper ten krok z toho building levels do toho skutečného 3D, z toho 2,5D do toho 3,5D, tak opravdu musí pochopit jednu krásnou věc, přesně tuto. Když chci vytvořit složitější tvar, tak to začnu krájet, začnu tomu dávat různé výšky, co mi to udělá v tom běžném mapovém zobrazení. Proto je vymyšlená jednoduchá věc, relace, a v té relaci já mám ten původní tvar, outline, má to roli outline, a tato jediná se pak renderuje v těch 2D mapách, a všechny ostatní, ty, co jsem rozkrájel, popisují vlastně všechno, ale rozkrájený ještě jednou, má to roli part, musí to mít tak building part, yes, a v tu chvíli je to rozkrájený na mrak, ale nevadí to nikde jinde. Ale děkuju, to je přesně krásná věc a důležitá informace. Ano. Přesně tak, udělali bychom strašný nepořádek, kdybychom z toho udělali mrak budov, ale my z toho uděláme takzvané building parts a ty nám neudělají nepořádek v tom původním mapování. Super. Tak jo, ještě jednou děkuju a budu se těšit, pokud se budete na něco chtít zeptat.